Balistika, co by kriminalistická metoda, patří k nejstarším známým. Přesto se za desetiletí své existence stále zdokonaluje a i v novém tisíciletí přinesla české kriminalistice zásadní úspěch. V roce 2005 se díky zjištění znalců kriminalistického ústavu dostala středočeská kriminálka na stopu velmi nebezpečného osamělého střelce. Ten se zhlédl ve vražetkyni Olze Hepnarové a stejně jako ona se ve své zvrácené mysli rozhodl zabít co nejvíce lidí. Jmenoval se Viktor Kalivoda, ale většina z nás si ho pamatuje spíš jako lesního vraha. Tady tu zbraň můžeme vidět v plastovém kufříku originálního balení. Je vidět, že má na horní části nad závěrem ještě kolimátor a ta palebná kapacita víceméně se dá i dokumentovat tímto záběrem, kde vidíme standardní krátké zásobníky, a to jsou ty dlouhé zásobníky. To vše bylo uloženo ve sportovní brašně, včetně střeliva. Tak to jsme to dostali ke zkoumání. To byla kaliborová. Ano. To, co vybočuje ze všeho, co jsem za svou kariéru vyšetřoval nebo účastnil jsem se vyšetřování, je to, co vlastně a z jakých pohnutek chtěl Viktor Kalivoda spáchat. Což byl vlastně hromadný útok na naprosto nevinné, bezbrané lidi v metru, odkud by neměli úniku a pravděpodobně by střílel, dokud by prostě bylo na koho střílet. Vy jste zahájil tu palbu na ty lidi, jo? Můžete mi říct, co jste cítil? Že to... Nic. Mě chváme, prostě odstup, prostě vy jste neměl nějaký prostě pocity u toho. Já v tom chvíli soustředil přesně na to, co jste chtěl udělat. Na to, co jste chtěl udělat. Já jsem přesvědčený o tom, že pokud by vystřelil jednou, pokud by zmáčknul kohoutek jednou, tak byl schopen vystřílet opravdu celý vagón. Podvečer 16. října roku 2005. Manželka elektrikáře u Malíkovic na Kladensku už několik hodin marně vyhlíží svého muže. To odpoledne šel jako obvykle do lesa se psem a přestože už měl být dávno zpátky, neozývá se a telefon má nedostupný. Ještě před setměním se ho manželka s dalším příbuzným s obavami vydá hledat. Když na nedalekém lesním rozcestí spatří na zemi ležet svého muže, u kterého sedí jejich pes, to nejhorší ji teprve čeká. Jeho bezvládné tělo nese stopy po výstřele. Jsme na lesní křižovatce a nedaleko té lesní cesty bylo nalezeno tělo. On šel na procházku, měl u sebe poměrně drahý fotoaparát, takže to už nám naznačovalo, že by se nemuselo jednat o loupežnou vraždu, protože pokud by ten pachatel se chtěl zmocnit nějaký hotovosti nebo majetku, tak určitě ten fotoaparát by si vzal sebou. A tak tyhle ty informace samozřejmě byly začátečním vodítkem. Za zevním okrajem prsního dvorce ve výši bradavky je nepravidelně oválná rána velikosti asi 1x0,6 cm. 3 cm vnitřně od ní je naznačeně hvězdicovitá rána průměru asi 6 mm, která může odpovídat střelu. Prvotní šetření při ohledání těla i místa činu probíhá do noci a přinese několik konkrétních informací. Muž byl střelen celkem 6x. Z toho poslední 2 střely vypálil vrah své oběti přímo do hlavy z bezprostřední blízkosti. Brzy ráno pak v okolí místa útoku kriminalistický tým nalezl 5 nábojnic. Další operativci se zatím věnují šetření v rodině, mezi známými a v podnikání. Neodhalí ale nic, co by pomohlo objasnit motiv tak zákeřného útoku. Vyšetřovací tým si ale nemůže nevšimnout, že v policejní evidenci je velmi podobný případ. Odehrál se před 3 dny a právě ho řeší brněnská kriminálka. Začali brněnští kolegové vlastně v okrese Brno-Venkov vyšetřovat nález 2 starších manželů, kteří se nacházeli na kraji lesního prostoru. Oba dva byli zastřeleni.
Pachatel je usmrtil několika výstřely do hrudníku a do hlavy. Ten způsob provedení se shodoval s tou vraždou u těch Malíkovic, to, co jsme měli my, to znamená prostřelený hrudníky a zblízka střelba do hlavy. Nejen způsob provedení, ale také prostředí lesa, kde k vraždám došlo, kriminalisty dál posiluje v myšlence, že oba útoky by mohl mít na svědomí stejný pachatel. Z tohoto důvodu vlastně jsme se sešli s brněnskými kolegy, oni přijeli k nám do Prahy, přivezli nábojnice a střelu, kterou nalezli v brněnském prostoru a bylo provedeno porovnání na kriminalistickém ústavu. Bylo 18. října a v pražském kriminalistickém ústavu probíhají dvě znalecká zkoumání. Zatímco jeden balistik zkoumá 6 nábojnic a 4 střely z Brna, druhý zpracovává posudek na 5 nábojnic z Kladna. Podle stop nalezených na povrchu nábojnic a střel se podaří vytipovat zbraň, se kterou pachatel zastřelil své oběti. Když 19. října znalci porovnají výsledky svých zkoumání, ukáže se, že v obou případech se střílelo ze stejné zbraně. Nezávisle na sobě vlastně konstatovali, že podle stop na nábojnicích ty střely byly vypáleny pravděpodobně z pistole Glock. Tady ten konkrétní model 34 je konstruován právě pro speciální použití zejména u policie u armády. Má delší hlaveň, delší závěr a jsou k této pistoli také vysokokapacitní zásobníky až na 31 nábojů. Jinými slovy, ta palebná síla je poměrně velice zajímavá pro ozbrojené složky a pokud dostane takovouto palebnou sílu do rukou člověk, který má tyto vlastnosti nedobré, tak samozřejmě se stává takový člověk potenciálně velice nebezpečný. To byla zásadní informace. Tu informaci z kriminalistického ústavu jsme dostali 19. října, to znamená vlastně 6 dnů po spáchání té prvé dvojnásobné vraždy na Brněnsku. Že nejde o náhodu a po České republice se skutečně pohybuje vrah s nabitým Glockem a úmyslem zabíjet, potvrdilo i další zjištění kriminalistického ústavu. Při zkoumání nábojnic z obou těch případů, jak toho brněnského, tak toho kladenského, se ukázalo, že nábojnice z místa činu vykazují v signatuře na dně nábojnice, která vzniká při výrobě nábojnice v továrně, jsou tam naprosto identické markanty, které dovolují usuzovat, že v daném případě obě ty skupiny těch nábojnic pocházejí dokonce z jednoho výrobního balení. Ty nábojnice byly ráže 9 a byly vystřeleny ze zbraně typu Glock. Takže potom v rámci evidence zbraní se nechali věc všichni majitelé střelní zbraně značky Glock na Kladensku. Bylo jasno, že se po České republice poměrně na velikém prostoru Brněnsko a středočeský kraj pohybuje člověk, který nám bez známého motivu vlastně pravděpodobně střílí náhodné osoby, které se nacházejí v lese. Byl podzim, lesy plný lidí, teď jsme stáli prostě před rozhodnutím, jestli nějakým způsobem tu veřejnost informovat. V podstatě vytvářet nějakou paniku, protože ono dát do éteru, do sdělovacích prostředků, že nechoďte do lesa, protože tam běhá vrah a může vás zastřelit, tak to jistě jsme určitě nechtěli. Ale na druhé straně jsme trnuli strachem, jestli náhodou prostě se neobjeví někde další mrtvola. Přesto bylo jasné, že se informace o vraždách v médiích objeví. Kriminalisté ale spoléhali na to, že i bez skandalizace, na základě strohé informace o události, si lidé onen tragický den připomenou. A pokud v lese u Malíkovic byli a něčeho si všimli, na policii to ohlásí. Ono to bylo nějakým způsobem medializovaný v rámci Prahy a přihlásil se svědek, ano, já jsem tam byl na houbách a zaznamenal jsem tam toto auto, ta registračka začínala na to U a nedaleko od toho auta chodil po lese mladý kluk a byl oblečen ne na houby.
a v ruce nese tmavý kufřík. Takže to už byla určitá informace, není to úplně standardní houbař s košíkem a v nějaký maskáčový bundě. To znamená, to začali kluci prověřovat. Když jsme měli potvrzeno, že na obou místech se střílelo z Glocku, tak samozřejmě okamžitě se prověřily evidence majitelů pistolí Glock. A byla tam zjištěna jedna jakási anomálie. Dozvěděli jsme se, že existuje člověk, který se jmenuje Viktor Kalivoda. Je držitelem dvou Glocků 34. Jeden z těch Glocků byl v únoru roku 2005 nalezen, vyhozen v kontejneru v Praze. On byl několikrát vyzván, aby se dostavil vlastně a vysvětlil způsob té své ztráty nebo odhození toho Glocka do kontejneru. On to nikdy neudělal. To byla jedna taková zvláštní událost, která nás začala blíže směřovat k této osobě. A objevila se další souvislost. Protože policie v té době prověřovala malé černé vozy s ústeckou značkou, ukázalo se při šetření kolem Kalivody, že malé černé auto má i Kalivodova matka. Teď bylo na rozhodnutí, jestli budeme dál se snažit získat nějaké indicie, případně přímo důkazy, anebo jestli dál nebudeme chtít riskovat, že se přihodí něco dalšího a prostě Viktora Kalivodu sebereme, zatkneme ho. Riziko, že by se mohlo stát něco dalšího, bylo obrovské. Takže 20. října roku 2005 jsme v půl osmí, nebo před půl osmou jsme si počkali před domem, kde Viktor Kalivoda bydlí. Bydlel ve Slaném v bytovce, takže tam bylo udělané opatření. Přes noc tam na něj kriminálka čekala a jakmile ráno vyšel, tak ho sebrali. Měl v ruce sportovní tašku, byl zadržen. Samozřejmě bylo mu přiložena služební pouta. My jsme se podívali do té tašky a v té tašce se nacházel vlastně Glock 34. Byly tam zásobníky, jak krátké, tak velkokapacitní zásobníky, vlastně na 30 nábojů dvouřadé, které se dají do Glocku 34 použít. A bylo tam 350 nábojů. Dá se říct, že prakticky na první dotaz směrem k těm vraždám ještě v autě, on řekl ano, to jsem byl já. Ještě ten samý den proběhl i první výslech Viktora Kalivody. Během něj se ukázalo, že i když se spontánně přiznal, získat další informace bude náročné. V Praze dne 20.10.2005 v 16.30 hodin byl zahájen výslech obviněného Viktora Kalivody. Je to vaše výpověď. Můžete mi pobírat, já vám od toho nebudu zasahovat. Já mu přiznávám se za to, zastřelil jsem mě. V bližší okolnosti? V bližší okolnosti zastřelil jsem mě zblízka 6-8 metrů zhruba. Stále jen takový lesa. Střelil jsem nejdřív dvakrát. Toho pána do těla, potom dvakrát upadl. Jak tomu usmrcení došlo? Z jaké zbraně popište nám tu zbraň? Je to Glock 34. Nevím, jakou se ještě. Glock 34. Ráže. Ráže 9 metrů. To zbraně koho? To je moje, legálně. Máte zbrojní poklad, máte slušný. Důvod nechtěl. Máte proto nějaké vysvětlení, proč potřebujeme o tom důvodu nebo motivu? To bychom se bavili o tom důvodu. Samozřejmě mám. Nechci to mít. Nechcete se o tom mít? Tak budu důvodat přesně. Stejným způsobem Kalivoda popsal i vraždu, kterou o 3 dny později spáchal kousek od Slaného, kde bydlel. Tak tam jsem potkal toho pána, že proti mě po lesní cestě. Tak když byl
jako, nevím, jako záraz v rytě. Měl jsem pistol v kufříku, který jsem za něj střelil. Jednu možná vyhráli. To bylo zepředu. Potom se ten pán utík, začal točit a utíkal. Takže tam padlo několik dalších chávů, kolik. A potom... možná jednou jsem střelil, ještě když se otáčel, to nevím. Potom několik střel jsem střílel jako na tělo, měl ten batoh. Tak jsem se pak snažil střelit na hlavu, to jsem asi trefil. Ten pán spadl, vypadal jako, že tady, takhle jsem přišel na několik kroků k němu. Střelil jsem ho do hlavy, pak jsem šel vyjít. To byl studený čumák. Jo. To byla kamenná tvář. On se nezasmál. Veškeré výslechy probíhaly tak, že to musela být otázka a odpověď. On odpověděl. On sám se k tomu k ničemu nevyjadřoval. Zatímco Viktor Kalivoda u výslechu chladnokrevně odpovídal jen na některé otázky, týmy operativců v bytě, kde bydlel, během domovní prohlídky zajistili střelivo, vojenské boty, oblečení a další důležité předměty. Dne 20.10.2005 v 17 hodin 10 minut byla započata domovní prohlídka v bydlišti podezřelého Viktora Kalivody. Vše, včetně zajištěné sportovní tašky se zbraní a náboji, pak předali ke znaleckému zkoumání na kriminalistický ústav. Okamžitě vlastně bylo provedeno další balistické zkoumání této konkrétní zbraně se stopami vlastně jak z Brněnska, tak od nás z Kladenska a bylo konstatováno, že jednoznačně všechny střely a nábojnice byly vypáleny ze zbraně, kterou měl u sebe. Potvrdila se i teorie, že střelivo zajištěné kriminalisty u obou případů pocházelo z jednoho originálního balení. Podařilo se nalézt specifické markanty na samotné dnové signatuře na nábojnicích, a sice jak z vraždy, což je ten první obrázek, tak z papírové krabičky nábojů, které byly nalezeny právě u Kalivody, a do třetice stejný markant se nalézal na náboji, který byl nalezen v zásobníku té pistole Glock. Podrobnější informace o průběhu a okolnostech vražd doufali kriminalisté získat přímo od Kalivody během prověrek na místě činu. Jste ochotné a chcete nám to ukázat? Vy chcete, aby vám to ukázat? Já bych vám to celé ukázat. Jste ochotné? Já jsem ochotný. Přestože během výslechu 20. října to Kalivoda přislíbil, druhý den, 21. října, těsně před započetím rekonstrukce, svoji účast odmítl. Dne 21.10.2005 ve 12 hodin na správě Středočeského kraje služby kriminální policie a vyšetřování zahajují rekonstrukci k případu vraždy, které došlo dne 16.10.2005. Cílem úkonu je prověření výpovědi obviněného za obnovení situace a okolností, za kterých byl trestný čin spáchán. Použité pomůcky při rekonstrukci, jednak je to plastový kufřík a maketa pistole. Pane Kalivodo, rozuměl jste tomu poučení? Rozuměl. Čili táži se, budete se připravovaného úkonu dobrovolně účastnit? Ne, nebudu. Nebudete se účastnit? Chcete to nějakým způsobem zdůvodnit, proč? Myslíte, že ne? Rovněž se ptám na připravovanou rekonstrukci v katastru obce Nedvědice, která je připravována v souvislosti s vraždou. Rovněž se nebudete účastnit. Přestože k prověrkám výpovědi nedošlo, důkazů, včetně přiznání, měli kriminalisté k soudnímu líčení dostatek. Otázky ohledně Kalivodovy motivace, tedy proč vraždil, mohl zodpovědět posudek psychologa a psychiatra. Já jsem se s ním potkal nejprve virtuálně, neboť jsem měl k dispozici video z výslechu.
Takže jsem ho viděl, jak reaguje a tak dále, jak prostě filtruje informace a jak se celkem dost arrogantně chová vůči policistům. Bylo mi jasný, že to nebude jednoduché vyšetření, tak jsem se rozhodl, že to rozložím do takových sezení, tří. V prvním sezení rodina, anamnéza nebo takovéhle věci. Na druhý sezení jsem si dal povídání o něm samotným a v tom třetím sezení jsem chtěl hovořit o činu. Pro mě byla ta osobnost důležitá z toho hlediska proč. Já jsem se ho na to zeptal, on řekl, že mi do toho nic není. Přestože ohledně motivací odmítl Viktor Kalivoda komunikovat, získal jeho příběh díky svědeckým výpovědím a znaleckým posudkům pevné obrysy. Viktor Kalivoda vyrůstal jako nadprůměrně inteligentní dítě, lékařky a vysokého vojenského hodnostáře. Se svou tichou povahou vzbuzoval dojem nenápadného, spokojeného dítěte, ale uvnitř prožíval nepochopení a osamocení. Postupně začal studovat na dvou vysokých školách, ale ani jednu nedokončil, protože se nudil. Opustil i práci u policie a studium na policejní akademii. Jen práce řidiče tramvaje ho bavila, ale i tady vydržel jen rok. Nakonec nepracoval a žil skromně z úspor v bytě svého otce ve Slaném. V březnu roku 2004 zúročil svou inteligenci v televizní soutěži Chcete být milionářem, kde vyhrál 320 tisíc korun. Právě za část těchto peněz si nakonec legálně pořídil dvě stejné zbraně Glock 34 a zásoby střeliva. Zároveň už ale prožíval těžké deprese a celé noci bloudil po Praze a po Nuselském mostě s myšlenkami na sebevraždu. Skočit se ale neodvážil. Na podzim roku 2004 Kalivoda stále častěji myslí na vražedkyni Olgu Hepnarovou. Nakonec prý zcela ovládla jeho mysl a Kalivoda začal spřádat svůj vlastní plán na zabíjení. Při svých toulkách po Praze si vyhlédl trasu metra z Ládví do Holešovic. On si tu trasu tím metrem několikrát projížděl a věděl, že to je nejdelší trasa, intervaly mezi stanicema, že to tam nehoupe, to byly jeho slova. A on měl v plánu, že se postaví do zadní části vozu a vystřílí celý vagon toho metra. Dokonce už tam jednou stál, před sebou měl desky, držel si před tou zbraní desky, ale on nevystřelil tenkrát. Zaplať pán Bůh nevystřelil. Na své výlety po Čechách si Kalivoda bere i sportovní tašku se zbraní a na podzim roku 2004 se na jihočeské pastvině s kravami rozhodne posílit svou odvahu k činu. A střílel na krávy. Vyprávěl mi, že když chtěl tu krávu zastřelit, takže když se ta kráva blížila k té ohradě a slyšel ten její dech, tak nemohl ten kohoutek zmáčknout. Až když se to zvíře otočilo, tak teprve ji dokázal zastřelit. A to poprvé zastřelil živýho tvora. 13. září 2005, dva dny po jeho 28. narozeninách, se v životě Viktora Kalibody odehrálo něco zásadního. Nikdy neprozradil, co to bylo, ale ten den se definitivně rozhodl, že bude zabíjet. Kdy vás to napadlo? Toho 13. Kdy mi napadlo, že to bylo přesně 13. myslíte? Já jsem vzpomenete si, že ten datum toho 13. jste řekl, že to bylo 4. že si na to dobře pamatujete. Vzpomenete si na průběh toho dne? Jste ráno vstal? Jak říkám, to nechtěl bych říkat, to je důležitý, co jsem dělal. Ale věděl jsem, že to chci dělat. Začátkem října si na 12. až 14. října objednal pokoj v hotelu v Brně, kde před časem studoval. Zbraň si vzal sebou a 13. října odešel z hotelu a odjel autem do lesa v okolí nedalekých Nedvědic. Když později na nedalekém rozcestí uviděl starší manželský pár, byl připraven.
jste přímo u těch obětí? Byl jsem tam střecu. Na vzdálenost těch 8 metrů. No, zhruba no. A poté šel jste středně do jejich blízkosti? Já jsem střel do toho těla a on to protože na zemi, tak já nevím, na 3 kroky jsem šel možná blíž. Střel jsem do těch hlav a potom jsem šel blíž. Takže jste vystřelil do hlavy jednu ráno? Každý den. Možná 16. října se Kalivoda opět vydal do lesa, tentokrát na Kladensku. Původně prý chtěl zabít sám sebe, ale když uviděl muže na procházce se psem, změnil názor. Protože na jeho zbrani selhlo ostření na cíl, musel na prchajícího muže vystřelit několikrát. Vyskytl se technický problém, selhal mu kolimátor na pistoli, to znamená červená tečka. Proto vystřelil těch střel na muže více, opět k němu potom přišel a střelil ho do hlavy. Potom byl prakticky připraven na to, aby střílel v metru. On nám samozřejmě tohle a nikdy nikomu to nepotvrdil, že třeba ten den, kdy jsme ho zadrželi, vyrážel se zbraní do Prahy, do metra střílet, ale jsme přesvědčeni, že z největší pravděpodobností to tak už mohlo být. V červnu roku 2006 byl lesní vrah Viktor Kalivoda odvolacím soudem definitivně odsouzen k doživotnímu trestu vězení. Odsuzuje se k výjimečnému úhrnému trestu odnětí svobody na doživotí. Svého činu nikdy nelitoval a motiv neobjasnil ani v dopisu, který napsal svým rodičům, když se při čekání na rozsudek neúspěšně pokusil o sebevraždu. Já jsem vytvořil takovou konstrukci, prostě, kterou mi on vlastně tím dopisem potom, co psal rodičům, potvrdil. A ta konstrukce spočívala v tom, že on na jednu stranu byl velmi inteligentní a byl velmi ambiciózní. Ta jeho ambicioznost byla podporovaná z rodiny. On prostě nezvládnul školu, nezvládnul sociální vztahy, nezvládnul intimní vztahy a tak dále. A prostě ten jeho život se hroutil z tohohle hlediska. A východiskem z toho byla sebevražda, jenomže na tu sebevraždu neměl. Nabízí se velká spousta variant, čemu vlastně tohle všechno mělo vést, jestli chtěl být viděn jako nějaký mučedník. Najednou by vystoupil do popředí, byl by známou osobou, byť samozřejmě v tom silně negativním pohledu. Tou motivací bylo ukončit život, ale ne tak, jako aby o něj nikdo nevěděl, že by odešel někam do lesa. A tam to právě protože byl ambiciózní, a že ta potřeba, aby se o něm vědělo, byla velmi silná, tak prostě chtěl bouchnout dveřma. A to velmi silně. Viktor Kalivoda si svůj doživotní trest nakonec odpikával pouhých 5 let. 27. září roku 2010 v neděli odpoledne spáchal ve valdické věznici sebevraždu. Zítra večer na Jedničce. Co všechno změní jedna pozvánka na výstavu? Seriál Vyprávěj. To, jak provedli loupež, se stalo jejich podpisem. Dobrodružství kriminalistiky. Je autor.